Vážení přátelé, dobrý den, já se jmenuji Tomáš Vítek a vítám vás u Netecastu, čili screencastu o Nete Frameworku. A o čem si budeme povídat? Ukážeme si, jak Nete stáhnout, popíšeme si archis Nete, ukážeme si, jak Nete zprovoznit a napíšeme si první jednoduchou aplikaci. Takže pojďme na to. Začneme samozřejmě na webu Nete, jedná se o adresu netephp.com. Na webu Nete je několik sekcí, které nám pomohou při vývoji webových aplikací. Úplně nejdůležitější z nich je určitě dokumentace, kde je popsáno, jak Nete Framework používat. Důležitou součástí dokumentace je API reference, kde si můžete prohlédnout všechny třídy a jejich metody a konkrétní jejich kód. S žádostí o radu nebo o pomoc se můžete obrátit na fórum, kde se pohybuje mnoho lidí, kteří vám rádi poradí. Nás v tuto chvíli bude zajímat sekce Download, čili stáhnout. Stáhnout Nete je možné ve dvou verzích, jedná se o stabilní, stable verzi a vývojovou development verzi. Stabilní verzi zvolte v případě, že hodláte na Nete vyvíjet komerční software, který vyžaduje stabilitu. Stabilní verze také podporuje a poskytuje 100% zpětnou kompatibilitu. Naopak vývojovou verzi zvolí ti z vás, kteří mají rádi experimentování, protože ve vývojové verzi se promítají veškeré vývoje novinky v Nete. Ta není ale vždy 100% zpětně kompatibilní. Každá verze je dostupná ve třech archivech. Dva archivy pro PHP 5.2 a jeden pro PHP 5.3. Tato verze používá jmenné prostory, takzvané namespaces. Ty však nejsou v PHP 5.2 podporovány. Proto pro PHP 5.2 existují hned dvě verze, normální a prefixed. Tyto dvě verze vznikly kvůli tomu, že Nete má v některých názvech tříd poměrně obecná anglická slova, například object, a z toho důvodu by se mohlo prát s jinými knihovnami. No ale protože Nete má pomáhat a neházet programátory klicky pod nohy, je zde právě prefixed verze, která má před veškerými názvy tříd písmenko n. Takže například právě třída object se nemenuje object, ale n-object. Takže nedochází k konfliktům. My pro naši ukázku zvolíme normální neprefixed verzi pro PHP 5.2. Tuto si vložíme do rootu web serveru. Vidíme, že se nám Nete stáhlo opravdu rychle, vždyť má tak jenom 720 kB. Archiv si rozbalíme a podíváme se, co obsahuje. Přímo v rootu archivu se nachází textové soubory s licencí a dalšími informacemi o Nete. My se však v tuto chvíli budeme věnovat adresářům Nete a Nete Minified. V adresáři Nete se nachází celý samotný framework. Všimněte si souboru loader.php, kterému se budeme věnovat za chvilinku. V adresáři Nete Minified se nachází tzv. Zminimalizovaná podoba Nete frameworku. Tato složka obsahuje pouhý jediný soubor, opět nazvaný loader.php, který sebe koncentruje všechny soubory, které jste viděli uloženy v adresáři Nete. Podobně jako například JavaScriptový framework jQuery, který je také možné stáhnout v tzv. Zminimalizované podobě. Výhoda zminimalizované verze je jasná. Ta se projeví při nahrávání na FTP vašeho webhostra, protože stačí nahrát pouze jeden jediný soubor, nikoli v desítky. To ulehčuje a zrychluje práci. Pro vývoj však zásadně používáme plnou Nete verzi, v které se lépe orientuje, hledá a ladí. Jinak jsou plná a zminimalizovaná Nete Minified verze zcela funkčně shodné. Dalším důležitým adresářem umístěným v archivu je adresář examples, který obsahuje příklady práce s Nete frameworkem. Je zde umístěno spoustu učebního materiálu, který doporučuji si prostudovat. Můžeme si prohlídnout několik hotových aplikací, které vám můžou být inspirací. Já tyto aplikace otevřu v prohlížeči, abychom se je mohli prohlídnout v akci. Prvním z příkladů je Acrobat, tedy správce knihovny CDček, který můžete znát jako příklad pro Zen Framework. Přihlásíme se, a to uživatelem demo s heslem XXX, tyto údaje jsou přednastaveny v distribuci. Pokud se tedy přihlásíme, dostaneme se na stránku přidaných CDček, které můžeme samozřejmě spravovat, není problém přidat novou položku, například Franta, moje, dejme tomu. Kromě přidávání můžeme samozřejmě položky upravovat a pracovat s nimi dále, to znamená třeba je smazat. Po provedení těchto akcí se můžu samozřejmě odhlásit.
Tak to byla první aplikace, která vám může být inspirací v psaní aplikací v Nete. Dalším zajímavým příkladem, který já rozhodně doporučuji k prostudování nebo k prohlédnutí, je aplikace 15. Jedná se o hru, která v podstatě vypadá tak, že je obrázek rozdělen na 4x4 čtverce, jeden čtverec je odebrán a úkolem uživatele je po zamíchání prohazovat jednotlivé čtverce s tím chybějícím tak dlouho, dokud nesloží původní obrázek. Můžeme si všimnout, že aplikace je plně Ajaxová, to znamená jednotlivé požadavky probíhají na pozadí. Důležitá informace je ta, že aplikace funguje naprosto shodně i s vypnutým JavaScriptem. Tak toto byla hra 15. Dále zde máme složku Forms, která obsahuje příklady práce s formuláři v Nete. My si můžeme prohlídnout takový základní formulář, který lze v Nete vytvořit poměrně jednoduše. No a nyní je čas vytvořit si svoji první jednoduchou aplikaci v Nete. Otevřeme si root webserveru. V něm vytvoříme novou složku s názvem například první. Do této složky vložíme adresář s názvem Nete z archivu, který jsme si stáhli. Jak jsme si dříve řekli, tato složka Nete obsahuje celý framework. Nyní si tady v této složce vytvoříme soubor příklad PHP. Otevřeme si editor. Můžete si všimnout, že v souboru chybí koncová značka PHP. To je z toho důvodu, že překladač PHP tuto koncovou značku nevyžaduje. A pokud tam je a jsou za ní mezery, což ve většině editorů není vidět, tak může dojít k určitým chybám a komplikacím. Proto doporučuji, pokud to není nutné, tuto koncovou značku neuvádějte. Vyhnete se tak zbytečným komplikacím. Nyní si tento soubor tedy uložíme. Uložíme jej právě do námi vytvořené složky první. Pojmenujeme jej příklad.php. Nejprve si na to načteme. To je velice jednoduché. Stačí vložit dříve zmíněný soubor loader.php, který se nachází ve složce nete. Takže použijeme k tomu require nete lomeno loader.php. Nyní je to načteno. Loader nám načte každou jednotlivou část, kterou budeme potřebovat, a naopak ty, které potřebovat nebudeme, ty se načítat nebudou, což je velká výhoda nete. Pojďme si nyní zkontrolovat, zda je nete opravdu načteno. To můžeme udělat například tak, že zavoláme statickou metodu framework promo, která by nám měla zobrazit ikonku nete frameworku a tím potvrdit, že nete opravdu načteno bylo. Pokud se podíváme, localhost lomeno první lomeno příklad.php, tak vidíme, že ikonka se opravdu načetla, to znamená nete bylo nastaveno, jak má být. Pojďme si nyní ale ukázat něco, v čem nám nete framework opravdu pomůže. Pojďme si ukázat nějaký praktický příklad. Dejme tomu, že budeme chtít vytvořit formulář o několika položkách. To v HTML není nic složitého, pokud ale nechceme nic zapomenout, trvá to přece jenom díl, než bychom chtěli. Vytvoříme tedy formulář. Jednoduše. Prostě do proměnné form přiřadíme novou instanci třídy form. Nyní bychom chtěli do formuláře přidat nějaké položky. Dejme tomu textové políčko s popiskem jméno. To provedeme jednoduše. Zavoláme metodu addText nad formulářem, která má dva parametry. První je ID, respektive název HTML prvku, který bude vytvořen, to znamená inputu, že například jmen. Druhý je jeho popisek, takže jméno. Dále bychom chtěli přidat například políčko pro heslo. Opět obdobně použijeme metodu addPassword, která má úplně stejně dva parametry. První je jméno HTML prvku, který bude vytvořen, to znamená například pass, a druhý je jeho popisek, takže například heslo. No a k dokončení formuláře nám už zbývá pouze přidat tlačítko. Takže opět obdobně zavoláme form add submit a zadáme úplně stejné parametry, to znamená například OK jako jméno prvku, který bude vytvořen, a popisek přihlásit. Jediné, co nám zbývá, je formulář vykreslit, takže zavolám jednoduše echo proměnná form. No a v tuto chvíli máme formulář hotový a zbývá nám podívat se, jak to dopadlo. Takže si
otevřeme prohlížeč. Pokud příklad PHP reloaduju, tak uvidíme, že se opravdu vytvořil formulář tak, jak jsme chtěli. A to pouhými několika řádky. V dalším screencastu si ukážeme, jak formulář oživit, přidat ošetření a velice vstupu a mnoho dalšího. Ukázali jsme si, jak můžete stáhnout a zprovoznit. Podívejte se na další díly a dozvíte se, jak hodně vám může NetFramework pomoci při vývoji webových aplikací. Děkuji za pozornost.